utkání ovlivnil ten zásadní moment, červená karta Prochyho a pak to bylo o tom, jestli dokážeme udržet Slovácko od naší brány a budeme chodit do breakových situací. Zatímco v prvním poločase jsme ještě to zvládli, tak v druhém poločase si Slovácko vlastně pomohlo dvěma standardkama, které zvládli a tím byl vlastně ráz utkání už řečen, tak potom už jsme neměli síly na to, aby jsme to nějak zdramatizovali. Upřímně, já jsem byl v šoku, jak rychle vytáhl rozhodčí červenou kartu. Samozřejmě měl jiné postavení než já, protože jsem viděl, že Venca tu nohu stahoval a byl to souboj s jiným hráčem, Venca ho předskakoval, toho hráče, kterého nakopl, vlastně ani nemohl vidět a ten tam šel v plné rychlosti proti a Venca ještě nohu si myslím, že stahoval, ale tu situaci jsem neviděl zpětně, to je můj pohled, jak jsem to viděl z lavičky, takže jsem z toho byl překvapený. VAR to odsouhlasil, takže co na to dál můžu říct. No ale jako, když se chrání samozřejmě zdraví hráčů, tak to samozřejmě respektuji, ale nemyslím si, že tohle byl nějaký hrubý faul s nějakým úmyslem, ale k tomuto zákroku já těžko se vyjadřovat, protože ještě jsem neměl možnost se na to podívat a viděl jsem teda horší zákroky na červenou kartu a taky nedostali hráči, ale těžko říct. Jo, jak nám to tam spadlo z těch standardních situací, tak samozřejmě jsem viděl, že kluci půjdou dolů na ten moment. To je ten moment, kdy se to vlastně ve vás zlomí, dostanete dva góly ze standardní situace rychle po sobě a vím, že prostě hrál jsem ten fotbal, tak je to strašně složité se pak vybičovat ještě k tomu, ať to dohrajem, ale kluci pak bojovali až do konce, jako tam nebylo žádné nějaké vypuštění nebo něco, prostě jim to tam spadlo, dvakrát Holcer to trefil náramně do Šibenice na 3-0 a pak bylo vidět, že samozřejmě Slovácko stáhlo nohu z plynu, ale mě strašně mrzí, že jsme nevstřelili aspoň branku tady pro diváky, pro ten fantastický Kotel, který nám fandil celý zápas i za toho nepříznivého stavu a příležitosti na vstřelení branky jsme určitě měli a to mě mrzí. Tak je to nepříjemné, my jsme první měli problémy hodně v obraně, tam jsme měli tři zraněné hráče, každý nějaké jiné zranění. Je to složité, dáváme to nějak dohromady, proto nehrajeme v nějaké konsolidované sestavě a už vůbec ne v nějaké stabilní obraně. Jo? Takže, ale my se s tím pereme, máme, i v těch zápasech byla kvalita v základních jedenáctkách prostě zkušených borců, takže prostě to je fotbal, přijdou zranění hráči a mají šanci hrát další hráči, musí ukázat, že tam patří. A Mára Hlinka měl nějakou delší dobu problémy s kolenem. Samozřejmě to šlo nějak s tím hrát, ale začalo mu to natýkat, on tam má nějaký starší problém. No a teďka čekáme na výsledky vyšetření a bude se to řešit dál. No, my jsme vlastně tím, že došel do hry Kača ofenzivněji, tak a chtěli jsme být nepříjemní i tady vlastně na Slovácku, nějakého žádného Zanděura a napadat tu jejich rozhrávku, kterou mají nacvičenou, což si myslím, že se nám dařilo do té situace. Hruba s Kačou to tam stíhali krajáci a nějaká extra převaha jako se nekonala, ještě jsme byli nebezpeční při zisku míče směrem dopředu. No ale tím se to pak celé samozřejmě změnilo tou červenou kartou. No tak je to derby, je to jeho první ligový start v základní jedenáctce a určitě to bylo trošku něco jiného, než vstupovat do zápasu, ale myslím si, že to zvládl jako velmi dobře a bojoval o každý balón, spoustu balónů získal, udržel. Fyzicky pro něho náročné, pak jsme ho museli stáhnout na post, který mu není vlastní, ale tam to zvládl vlastně taky. To, abych řekl pravdu, to já jsem vůbec neviděl, já jsem viděl, až je tam nějaká mela, takže vůbec já jsem se k tomu vlastně ani nedostal a pak jenom jsem viděl, že ještě nějaký hráč tam snažil se na nás něco pokřikovat, tak toho jsem se snažil uklidňovat, jako ať, že to není jeho starost, ale nevím. A vlastně ani jsem se doteďka neptal na to, co tam bylo. No, on měl problém s kolenem právě z derby tady z minulého zápasu a měl tam potažené vazy boční, což je takové komplikovanější zranění a tím, jak dlouho stál,
a potom se dostával kondičně zase do pohody a měl fyzické manko, tak zase měl nějaké problémy s achilovkou, jo, a takhle se to nějak kumulovalo, ale teď už vlastně byl s náma v plném tréninku a měl by být příští týden snad už v plném tréninku s týmem, jo, už má dva tréninky s náma naplno trénované. No, my jsme se chystali na tuhle variantu, protože my ho známe jako z mládežnických týmů a Jurec se dostával do šancí, ale neproměňoval je, tak jsme počítali s tím, že tam může přijít tahle varianta, protože střelil branku, že mu dají příležitost doma, ale byli jsme připraveni vlastně, ono u Slovácka je celkem jedno, kdo na tom hrotu hraje, protože oni mají nějakou šablonu v rozehrávce a v tom pohybu. A ten útočník tam vlastně pracuje, snaží se uhrávat balony anebo rozbíhat obranu, jo? Takže si myslím, že to bylo jedno, ale připravovali jsme se na obě dvě varianty. A jak obavíte fotbal, my musíme udělat všechno pro to, aby se neprotáhla ta série, takže začneme zase pracovat na tom, aby jsme byli na Spartu připraveni a není to nic jednoduchého, jsou to nejlepší týmy v republice, ale kluci mi ukazují na tréninku, že dokážou hrát jako s kýmkoliv, jenom to musíme prostě dostat do zápasu. Dneska to byla tahle situace, ale prostě budeme zdraví a budeme připraveni, tak to bude jiné. Zase každý zápas začíná 0-0. No, tak předtím jsme v historii zase vyhrávali my, teď vyhrávají oni, tak doufejme, že další derby, které budeme hrát doma, tak začneme tu sérii my. Nic jiného doufat nemůžeme. Jako. To je, oni teďka samozřejmě tu kvalitu mají, dostali se do evropských pohárů a nebo hráli o evropské poháry a dokazují vlastně, jsou další dobu spolu a dokazují tu kvalitu. Víme, že to je fyzicky velmi náročný tým a věděli jsme, jak to bude těžké tady v 11. Jo, takže rvali jsme se o lepší výsledek, bohužel to nevyšlo.